krásný den, děti, krásný den, sportovci. Hlásím se vám zde ze Staroměstského náměstí v čase předvánočním, jen kvůli tomu, aby se vám tak nějak vřele popřál do toho nového roku hodně štěstí, zdraví, krásné Vánoce, ať pod stromečkem najdete to, co si přejete, to znamená si kopačky a míč, protože Ondrášovka Cup na vás myslí a v příštím roce se těším na viděnou s těmi borci, kteří se zapojí do našeho skvělého turnaje. Sláva, nazdar, mějte se krásně.